Čau, já si zdravím k dalšího streamu. Dneska pokračování v Odyssey, The Fate of the Atlantis. Takže tak. The Castis! Thank the stars. I was beginning to lose all hope. Atlas said you needed help. You don't understand the responsibility on my shoulders. It's my job to concoct entertainment for the masses. But I fear the crowd have grown bored of my grand spectacles. I've seen some good plays. And some bad ones. We need more than a simple play. If the audience leave my shows bored and restless, who knows what they'll start plotting? You think they'll become violent? My purpose is to keep them preoccupied so they can't be violent. If your shows have become boring, you just need to get more creative. The humans are primitive. Their tastes basic. They like life's simpler joys. Blood, tragedy, romance, that sort of thing. So give the people what they want. What they want, yes. Yes, I can hear the cheers now! The legendary Castis Cassandra takes on Atlantis' finest warriors. You must take part in my next event. Sounds like a Pangration. I can definitely help with that. Not exactly. But I was inspired by your efforts in Elise. I know you'll do an exemplary job entertaining the crowds as you did then. If we pull this off, we'll be the talk of the city. It's worth a try. Welcome all to yet another miraculous show here in our beloved city. Jen takové informace, jo, a bohužel ta Atlantida je jaksi špatně optimalizovaná. Takže pokud budou nějaký záseky, tak se omlouvám, ale bohužel to nevyřeším. Dokonce i na low se to prostě seká v některých částech mapy. Takže s tím bohužel nic nevyřeším, že to budeme muset přežít. That's what he said. To je vedle. To je dobrý. Jak já sej ty lidi. Our valiant hero's next challenge fast approaches. A champion bested by none in the city. No mercy, no guilt. Will this be too much for even the Castis to overcome? Šampion arény. Jednoho šampiona už jsem porazil. Ale viděl bych to tak, že mu sundáme štít. Tak a jedem. Zkoušíš ty dva. Tak další. Tak, finish. Tak skoro. Teďka finish. Champion has been bested. Our mighty Castis is victorious and the crowd have spoken. But will she show mercy or will she spill the blood we want? If you don't appease the crowd, I fear what Gyros will do. It was an honor to fight you, Castis.
You fought honorably. A fitting end to a glorious life spent in service to you, the audience. Now, on to the grand finale. And here we are, the end of today's event. Next to face our Dicastis' judgment, the very scum that taints our city. By the gods, what is this? For the good of Atlantis, today bear witness to the guilty and condemned given one final chance at redemption. They will be honored to die at the hands of our guest. Ale mě už to je popravdě absolutně jedno. Já už to chci jenom dohrát. Takže... ale toho válečníka jsem zabil, to jako... Kotru, ale... ale já to zkusím jednoduše. Tak počkat, tak já to zjistím takhle. No. Aha. Ja, super. Že by? Už to tady nakoplo. Tu se to zprovozní. Tady už to běží. Tak snad dobrý. Fear not, friends. We will make sure justice is delivered. Sorry, já nejsem soudce. Já jsem jenom žoldák. Mystios. What a show! The people seemed entertained. Why wouldn't they be? You put on a performance for the ages. If this kind of entertainment keeps the peace, then maybe it has value. I know the game seem barbaric, but sometimes we must feed the primitive beast within to keep it dormant. Now, I must begin preparing for my next great event. Thank you for your help, Dicastis. Ok, nejzač. Miláček davu. No, super. Tak, já jsem prošel celou mapu. Nebo prošel do nějaký vyhlídky, mi to ještě scházejí, ale... Důležité na tom je to, že jsem se sbíral všechny ty vhledy, takže tu nejnudnější část mám za sebou. Když naštěstí to nebylo v žádných jeskyních, nebo to prostě v paláci, takže... Tam stačilo jít rovně v podstatě. A uvidíme, já bych to chtěl dohrát, jo, do konce tohohle týdne dohrát tohle DLCčko. A teď můžu konečně odinstalovat tu Odyssey a ještě mi pak zbývá AC3 DLCčko. A pak si dát od Assassin's Creed pauzu, Valhallu, tu dohraju někdy prostě. Pak bude vycházet Kotko, v listopadu pojedem farming. A do té doby asi pojem hrát Zaklínače. Nebo Star Wars, to bych chtěl dohrát už. Ach jo, já to nesnáším, tyjo. Vám to dropne, vy musíte restartovat router, tyjo. Co s tím je prostě, já fakt jako netuším. A tohle to vždycky jednou za čas, to je, první to bylo u Days Gone. Vždycky to je prostě jednou za čas, že to takhle vypadává furt. A naštěstí, že YouTube má tu funkci toho, že se že když vám dropne internet, tak... A pak ho rychle zapnete, jak se vám to spojí. To kdyby se stalo na Twitchi, tak už tady mám 3 party a zase lag. Jak jsem říkal, no, prostě to má dementní optimalizaci a prostě tady dropujou framey prostě. I kdybych to hrál na low, tak to tady bude sekat prostě. Že to prostě budeme muset přetrpět a to je jaký důvod, proč to chci dohrát co nejrychleji. Protože základní hra na Cajku, to první DLCčko, tak je OK.
Ale tohle to už se nějak trošku lego. Tak tohle je ten poslední cápek, kterýmu máme pomoct. Popravička. Let her pass. Amphiris, if this is how you treat humans, I can see why you need so many guards. These aren't humans. They are animals. An animal should be in cages. I'm sure everything you do isn't without reason. But if you didn't call them animals, you might get a better reaction. A human did this to me while I slept. When they came to kill me, I survived. But they slaughtered my daughter like an animal. Humans don't act with logic or reason. Good or bad, they are driven by a will to survive. A trait we implanted to ensure efficiency. But that will become a kindled flame of insurrection. You led a rebellion yourself in Elysium. So I know you understand. If we don't act, the city will burn and many more lives will be lost. I don't see an army marching on Poseidon. This one said they plan to launch an attack. Someone needs to destroy the resistance before that happens. That's not a small request. Despite what you think, all humans aren't a threat. It is the only path I see. But you are the Dicastis. Only you can choose the correct course of action. If we find and kill the leaders, the ones spreading the message, the rest will lose interest. An interesting theory. Perhaps you are right. If the leaders are removed, the rest may see the error of their opposition. Just leave it to me. I'll send a message they won't forget. Very well. You'll find the traitorous humans at an abandoned farmstead. Return to me when the situation is resolved. OK, zabij vůdce hnutí. A jdem na to. Bude jediná náplň práce, tyjo. Děj a zabij. Děj a najdi. Děj a osvoboď. Děj a zachraň. Bude práce. Tady máš, dej pokoj. To by bylo, můžeme to dokončit. To je tak skvělá abilita. Ještě když si pak dáte na zbraně to, že můžete mít extra úder. Že mám pocit, že základní jsou 4. A já teďka mám i 5. Právě vy si můžete dát rytinu na zbraň a pak vám to vylepšuje to. Tak gotovo. Dicastis, I'm glad to see you return safely. I almost considered sending a regiment of my guard after you. That would have been overkill. You can never be too careful when dealing with violent humans. Come, tell me, has the resistance been quashed? I killed the leaders. With them gone, their movement is dead. A sound strategy. But I fear the problem exists at the heart of humanity itself. Another leader will rise eventually. I know you don't trust them, but the humans will never challenge the issue directly. You are like gods to them. You must see that. It is an illusion we have tried to nurture already. But it won't last. However, for now you've done what was needed. OK. Královská atenská přilba. To konečně vypadá jako kus zbroje, která vypadá hustě. Akorát je to jenom epic. Je ten je to legendární zbroj, takže to jde do koše. Sorry, ale já už to jsem jenom legendární zbroje. No, máme dovednostní bod. Já už tady nemám nic na vylepšení, že si to možná vylepším tady.
Adrenalin za zabití střelou do hlavy. Třeba. Tak, jaký máme úkoly? Hlas se zpátky u Atlase, ok. Řeknu vám tady ta vyhlídka. Tahle ta vyhlídka uprostřed té Atlantidy, to byla nejtěžší vyhlídka na světě. Tve najít cestu na tu vyhlídku, to jsem hledal pěkně dlouho. Konec se to povedlo, vždycky jsem byl na vrcholu, tak Cassandra si říkala, o, to bude super prostě jumpovat, že jo. Že se vždycky odrazila a skočila úplně dolů. Teď jsem to vylejzal asi tak 3krát. To je úplně na vrchu, jo. Vždycky najít ty správný body. Tak, on je dole, takže tam dojdem. Za ním. No, vidíme, co bude chtít dále. Viděli jsme samozřejmě na začátku kapitoly. To je tady armády. To tady je vojáků je vodo. Jo, ono to počítá, že ty přijdeš jako tady tím vchodem, jo. Nevím, to rovnou mohl dát jako waypoint jako k němu přímo. Takový matoucí, ale chápu, že ono tě to pak trošku zmátne. Tak jsem tady. Welcome back. I'm glad you could be here to witness this momentous occasion. Why are the Archons in chains? I invited my dear siblings here for one final lesson in leadership. It looks like an execution to me. Every experience in life should be a lesson, including death. You've been to the underworld, so I know you understand what these fools do not. You asked me to help the Archons. I did. Their problems are solved. Their problems only existed because they couldn't perform the duties their roles demanded. You're going to murder your brothers? For what? For order, for peace, for Atlantis. For Atlas, you mean? I am the rightful heir to Atlantis. I should be the Dicastis. I cannot defy Poseidon's will, but these fools don't deserve their power. I'll be a better Archon in their stead. Killing your brothers is a waste. Teach them to learn from their mistakes, and they'll do whatever you say. They can't do that if they're dead. I watched you help my brothers. You always found solutions that tried to preserve life. Some of my kind view humans as a resource to be sacrificed. If we want them to progress, we must be an example. We all look up to someone. I think they look up to you. Wise, Dicastis. I respect your decision. For the moment. So what now? If you're going to one day rule the city, Cassandra, you're going to have to learn a very important lesson. That's what I get for helping you? A lecture? Just some words of advice. Nothing in Atlantis is what it seems at face value. The city is old, and those that call it home are even older. You have helped me, Dicastis, and for that, you have my thanks. This isn't over, Atlas. On the contrary, I'm done here. Úlomek klíče. Klíčem k čemu? No to je asi jedno.
Na hlavní úkol? These devices are incredible. I almost feel like I can hear them speaking to me. No, že jsme zachránili 3. Jako sorry, ale jako mohl bych je nechat popravit. Ale dostal jsem hodinu, pro dělal questy. A prostě dosknutím prstu by byly mrtví, tak by ta hodina byla úplně k ničemu, takže... tím, že jsou naživu, je můj život trošku v pohodě. Tak, co tady máme za quest? Žádnej. Jo, tím budeš muset... Ne, neříkej mi, že aby si postupoval příběhem. Tak budeš muset dosáhnout tu znalostí číslo 2. No mě zbývá kousek, jako. Mě zbývá fakt jako trošička do znalosti 2. Iridní uložiště, ok. Hrátky se světlem, jako je tady hodně vedlejšáků, to je pravda. Ale za vedlejšáky, jaký máš, jako... Mě napadlo, že bych to musel levelit, já jsem čekal, že to je vedlejšák, ale ono, to je asi hlavní mise, no. No nevadí, jak nalevelíme toho, to by neměl být problém. Já ten zbytek nalevelím za kamerou. Tu úroveň 3. A vždycky si říkám, že už to je dohraný, tyjo, a vždycky prostě by se přijde s něčím, tyjo. A nejvíc mě triggerujou ty lagy, tyjo. Co bych zkusil vypnout úplně kompletně výsenk. To je prostě 12 fps, je 12, 75, ale 12 tak. Já ho vypnu, úplně komplet. Tak. Zapnu si full screen, to by možná jaký mohlo pomoct. Když jakoby full screen, jakoby úplně nemám rád a na streamy to nevadí. Jako vidíme, jestli se něco s tím stane nebo ne. Tě většinou jako full screen ale je lepší. Nejlepší je exkluzivní full screen, což je vlastně bordeles, ale vylepšený. Což exkluzivní full screen je nejlepší, akorát bohužel plno her to nepodporuje. Ono ani plno her nepodporuje bordeles. Co je? Pojď sem. Tady máš, tady pokoj. To. Nepovídej. Want to tell me what that was all about? No, I'll be fine. The Castis! You can make this all go away! My name is Lira, and you're... you! You've helped so many people. You're amazing and wonderful and powerful and you're here! Thank you. That's nice of you. You deserve all the praise and more. They called you a murderer. You don't seem the type, but as the Castis, I have to be sure. They're sure I'm responsible for what happened to that poor family. They said it's like the other murders, but I couldn't live with myself, I swear. Please, please clear my name. I'll find out what really happened. Just point me in the direction of the attack. Just down the road, not too far from here. If I were you, I'd hide until I return. Oh, good idea. Thank you. You truly are a great Castis. Už si přidaj půh, tyve, vyřešíš všechno, umíš všechno. Je vina z vraždy, ok, takže teďka se jdeme hrát ještě na detektiva. Já se těším, až znovu dáme LA Noir. Což jednou jsem to už hrál, ale na starém kompu to neběželo úplně nejlíp. Ale těším se na to, až budu používat se detektivní schopnosti. Jsem mě jako LA Noir jako nejlepší jako detektivní hra. Co se týče jako gameplaye a hlavně jako toho vyšetřování a výslechu. Prostě ta mimika, ta realistická mimika v té hře, to je prostě
úchvatný. Jako žádná jiná hra, krom LA Noir, nemá tak propracovanou mimiku a lip sync. To jdeme se poptát. Detektiv Cassandra. What did I do to deserve a visit? I'm looking into the attack that happened nearby last night. Of course. I thought that was meant to be handled already. You mean the mob harassing that woman? I've said enough. I understand your hesitation, but I'm trying to get to the bottom of this. I'll make sure whoever or whatever did this is punished. You've already met the guilty one. Lyra, you agree with the mob? Of course I do. I'm the one who told them it was her. I saw her last night, bloody and in a frenzy. It was dark. How do you know it was her? I know what I saw. Aha, jasně. To je jako důkaz jako ok, ale nemám to dosvědčit. No to znamená, no. No, vytí. Vlk. Šelma. Tak tyve, jedna ti řekne, že to byla že slyšela šelmu, druhý ti řekne, že to byla ona. Zase proč by nás sem jako posílal vrah, abychom jako vyřešili to, že je nevinná. Tady cápek tvrdí, že ji viděl ve tmě. Ale pravděpodobně si jistý není, protože prostě hnedka odvrátil zrak a odešel. Látka. To by nás mohlo někam dovíst. Konfrontuj Liru. Máme kus šatů. Nebo nějaká látka. Taková šedá. Teď se jdeme podívat na důkazy. Jdeme trošku roleplayovat detektiva. Tento sár látky je celý zakrvácený obvykle přízné lékaři. Co je cár? Nevím, co je cár, ale vypadá to na utrženou část. No má tmavý šaty a tam to je světlý. The evidence I found was conflicting. Tell me. Two people saw what happened. One woman heard a wolf howling, but a man said he saw you, covered in blood and leaving the family's house. He's lying! Or mistaken. It was dark, so it could have been anyone. There's more. The killing blows weren't made by a weapon. Then by what? It almost looked like claw marks. And then there was this piece of cloth. It didn't match the clothes of anyone there. That's mine! How did it get there? Someone wants me to look like I was responsible. Tell me the truth, Dicastis. Whether it was a wolf or something else, it's clear it wasn't you. Of course it wasn't, but why would someone make it seem like I'm the murderer? We'll figure that out together. After I kill the beast. You're going to kill it? What other choice is there? Do you want another mob after you? No, of course not. I've just always hated the killing of animals. If I don't kill it now... Mě taky, ale zvyknej si. I have a friend who can keep me safe while you end this. OK. Takže to je její kousek šatů. Zabij šelmu. OK, jdeme na to. Jdeme zabít šelmu. Nevím, co nám tam co jako ta šelma udělá. Vovče nám jako pomůže to, že ji zabijem. Možná nějaký důkaz. Takže to tak vypadá, že to tam někdo narafičil na ní. Aby si mysleli, že to byla ona. Ale ve skutečnosti to byla šelma. Která je právě tady. Daj. Klídek, vlku, klídek. Au.
It was me. What am I? I've seen this before. A Minotaur, Cyclops, Goron. All were humans possessed by powerful issue devices. The only way I could stop them was by killing them. But you're able to change back. Somehow you're different. I don't remember coming here. Or why? If I had to guess, that side of you knew it was caught. Maybe it thought coming out here was the only choice it had. That side of me. I've had dreams lately of being in a bright room, tied down, pain throughout my body. But now, I think that all really happened. I did kill them then. I don't remember it, but it was me, wasn't it? If you knew you would harm people again, and you could never control yourself, never stop, would you? Would I what? Jump? If I lost control of myself and knew I'd never get it back, I'm not sure what I'd do. I thought so. This is the only way. If I'm to die, I want to be the one to decide when that happens. You don't need to do this. The choice was made for me. I can't go on after what I've done, and what I'd likely do again. Thank you for everything. No teďka jste asi neviděl, tak jsme trošku váji, ale... Takže to nakonec byla ona. Takže ona se proměňovala ve vlka. A pak zase nazpátek. OK. No a teďka tady leží rozplácnutá. Tamhle. Ty krása. OK. Tak, hlavní úkol furt nemáme. Jak jsme na tom s ISu? Furt ne, OK. Jdeme na další úkol. Ale to tady vypadá, že jenom dělá vedlejšáky. Nevadí, aspoň si trošku odpočinám, že jo. Když tak to dohrajeme v pondělí, dám prostě dlouhý stream ráno v pondělí a dohrajeme to. No. Takže tak. Nesnáším tady tu vyhlídku, tyjo. Hrozně vysoko to je. Já mám pocit, že to je třeba nejvyšší jako bod jako v sérii Assassinů. V celé jako Assassin's Creed sérii. Není jako vyšší jako synchronizační bod jak tady, tyjo. Když si vím, jak je to vysoko, tyjo. Že to je doslova až tamhle někde, ale no, možná. Ono tady jako to zkreslují ty schody, tyjo. Záleží. OK, vypadá to, že full screen nepomáhá. Ještě můžu zkusit dát VSync, takhle. To je 2 FPS, no, dobrý, no. Jako tady není problém kompu, no, to je prostě problém té hry. Necháme jakhle ještě. To je prostě základní hra na tohle nastavení, který jsem měl celou dobu. Běžela krásně, jako. Takže zabij je roztroušená po atlantických domech, mají u sebe, ježiš, já nesnáším tady ten typ questů, tyjo. Ten typ questů je třeba nejhorší blbost, tyjo, co kdo vymyslel. V té základní hře, tyjo, toho bylo tolik. Tak, a tady máme další, přímo.
Kousek těch týde do levely, tyja. OK, tak jo. Šup. Teďka se sporoty soudce měli oprávněně vynášet rozsudky ve všech věcech zákona i zvyklostí ve své jurisdikci. OK. Takže jako dikastes můžu vlastně vykonávat rozsudek stejně jako soudce. To je dobrý. Takže já můžu být popravčí přímo. Prostě řeknu, ty budeš popraven a můžu okamžitě konat. Já už jdu. Co pak? Co se děje? OK. Neobvyklý začátek úkolu. I'll drop the cloak and dagger. I've been training to become like you, but training isn't enough. You're more than a warrior. The blood of the gods runs through your veins. I thought they preferred Isu in Atlantis. The Isu may as well be the divine with how they rule. Cold, calculating, indifferent to the people milling beneath them. But it's not just Isu blood that makes you special, is it? There's something else. Well, you tell me. I'm talking about this. Your spear. Showing off for me, are you? Just a little. Are you impressed? If I wasn't so distracted by your beautiful face, you would never have gotten close to my spear. Flattering, but we have business to attend to, the Castis. So, what do you want from me? I'm involved with Atlas. He's afraid of taking the relationship public. He says his enemies would exploit me as his weakness, so he keeps me a secret. Wait, you're in love with Atlas? From my experience, I'm not sure Isu men truly love. Nevertheless, I need to make him see that I can be his strength. Our partnership might be a key to bridging the gap between Isu and humans. Your love is strategic. If we take the relationship public, we could marry and I could rule the district by his side, influence policy and ease the tension between the two groups. But so long as I am merely human, it can never be. That's why I want to be like you. It would be nice to have another ally in Atlantis. What's your plan? At the Adamant Metalon, they harvest a metal used to create devices just like your spear. My spear is the strongest metal ever forged. Could this be used to forge other weapons? Well, adamant ingots could, but what I need is raw adamant. I know the one who can forge it for me. The Atlas can't suspect what I'm up to, so make sure you're not seen. He doesn't know about this? I'll tell him the truth when the time is right. Please, hurry back. OK, získej nerozbitný kov. Že tohle je něco jako Vibranium, akorát v AC verse. No, jako, a jak se jmenuje ta ruda? Jako, Ubisoft měl vymyslet nějaký úplně hustý, úplně kruto přísný název. Já jsem asi nemůžu jen taky, ta. No nevadí, jedem. Tady je brána. Tady je asi jako nevedená. Jo, tady budou dole, že jo. To tak vypadá. A kde jinde by si to chtěl vzít než v dolech, že jo. Jako tady možná bude nějaký sklad a... Ajajajajajajaj.
Tak. To bychom měli. Těm, jak se to těší, ty. Ok, zničit to nejde. Dobrý. Zničit tady je socha, ty vole. A naštěstí, že sochy po vás neútočí. Pokus samozřejmě dokud a... To je někdo další, není. Nesnáším ty teleporty. Au. Oni ti berou ten adrenalin. Chci se trošku ustoupit. Tři životy. Au. Jo, no tady je ta lampa. Nej. Dobrý. Tak jo, to bychom měli. Kde je ta ruda jenom? Nebo ten kov. Či tady to vypadá zajímavě, ale pochybuju, že tady něco bude. Hej, to spíš bude jenom loot, že jo? A reálně ten kov bude někde nahoře. Kovaná halapartna. Že ty ISO věci jsou pouze fialový. Že ty by byly legendární, by to bylo víc super. Dobrý, pane socha. Jestli nedá. Dobrá. Dá se tady jít. Jo, to je jenom obcházka. No nic, jdeme nahoru. Podíváme se ještě nahoře, jak to tam vypadá. Teď aspoň bylo napsaný, jak ho získat, jo. Jestli to je tady schovaný někde v truhla, nebo... To šlo rychle. Jo, ono tady je víc tady těch, jo. Tak. Dobrý. Dáme bránu. Tak. Tady máme tohle ještě. Ale já si odskočím, dneska jsem tu.
Tak, I'm back. Můžeme pokračovat. Tak, teďka jsme ready. Takže to musí být tady někde prostě. Tady v této lokaci. To vypadá trošku větší. Tak, socho 1. Jo, takže to vypadá, že by tady něco mohlo někde být. A pokud to nebude tady, tak mě zajímá kde. Jo, tady to je. Tady neběží to hůl, to. Jo, ti jsou všichni dole už. Nice, máme to znalost 2. To znamená hlavní misi. Jdeme se vrátit za LPdě. Za LPdou. K LPdě? K LPdě? No, to je jedno. Prostě za tou slečnou, která je... Která si chce vzít Atlase. Aby mohla vládnout. A teďka najít cestu zpátky, což by snad nemuselo být až tak složitý. A možná i po tom žebříku mi možná bylo trošku rychlejší. Doufám, že těch žebříků tady je fakt hodně, jako. Tohle kopat v Minecraftu, to bych fakt nechtěl. Takže tohle je to, trošku snížíme. Tak. To šlo jako poměrně OK. Nikdo tak nějak neodporoval. Tak máme tu dvojku těch vědomostí, takže by se nám měl jako ještě zpravit po hlavní úkol. A pak se pokusím dofarmit tu 3. úroveň. Raw adamant, as promised. Nice to see that you're as skilled as you look. I'm making the right choice to become more like you. You seem fine to me. I don't know why you're trying to change. Just as you were destined to be Dicastes, I am destined for this. I just know it. Humans in Atlantis are lucky to have someone like you fighting for them. You'll make a great leader. I'm glad you understand what this means to me. Still, all you have is raw adamant. Until I take it to a skilled blacksmith so he can forge an ISU device from the adamant. Well, you know where to find the Castis when you need her. The forging takes time. What we do next will change Atlantis irreversibly. You should make sure you complete all your duties as Dicastes before meeting me at the Dome of Atlas. OK, tak jo, nejrozbitelnější hotovo. Tak, a byl už nějaký hlavní úkol konečně? Jo, tady furt budeme dělat vedlejšáky.
Tady fakt nemáme hlavní úkol furt, jo. No to snad ne. Je celkem zradat, jo. To je celkem zrada. Nevadí, jo. Už tady je jeden vedlejšák. Tak si ho taky vemám. A pak dodělám ten zbytek. A uvidíme, co dál. A že by si musel udělat vedlejšáky, no možná musíš prostě buď počkat, nebo to vylevlit. Ještě na tu level 3. Což mi přijde blbost, protože to není jako hlavní úkol, a je to prostě jako ve vedlejších. Nevím. Záleží. Uvidíme, ono se třeba objeví ta hlavní mise. Tak jsem rád, že výsenka fullscreen nepomáhá, je to úplně irrelevantní. Tak, co pak chce tady? Ah, the Castis. I heard you can help me with the solar floral regeneration project. The what? Oh, forgive me. Let me start from the beginning. I'm Neocles, an imperial botanist here in Atlantis. I'm engineering a way to aid floral regrowth. The flowers here can't just grow on their own? Oh no! You're not one of those followers of Minerva, are you? If you don't start making sense, I'm not going to know how to help you. Oh, apologies, the Castis. You're new to Atlantis, and I'm getting ahead of myself. Let me begin. Basically, the plants are a key resource for us here. But a few cycles ago, humans overpicked them, and now the air is suffering. You want to grow more? In a sense, yes. I have a hypothesis, a theory that using a natural power source stronger than the sun will promote sustainable growth. You're losing me again. There are devices that project beams of light around the Garden of Triton. Redirecting them using the reflective surfaces would stimulate floral regrowth. You want me to move your lights? Yes! And the Castis, taking care of our natural resources, would send a message to all of Atlantis. A good message, I hope. OK, to bych asi mohl zvládnout, přesměrovat světla. Co vlastně tady ty světla, co tady svítí, že? It looks like all the light beams need to hit that central structure. Yep, musí. Taková hádanka, nehádanka. Které ty světla chceš přesměrovat, jo? Tam asi nebude žádný uzávěr nebo jak něco. Mě fakt zajímavé, to chceš přesměrovat. Jo, ty to pohneš. OK. Jo, ty to asi potřebuješ převíst semka. Asi. Jdeme dál. Se furt nechce se přesměrovat. Asi to furt drží vejšku. No typoval bych to takhle, že ty to musíš převíst sem. Že ho tady do tohohle. A to je vlastně jak jediný. Jo, můžu stát takhle, že? Okay, tam furt nesměruje.
No, zkusíme ty další. Kde jsou ty další světla? Si to potřebuješ přesměrovat tamhle. Jo, počkat. Se můžeš hejbat i takhle. Počkej, takhle. Bych chtěl nadzvednout, jo. Které vejš a vejš, jo. Je hodně zvláštní tohle. Jo, ono to nedá pryč. Mě nenapadlo. Mě nenapadlo, že to musí dát pryč. Tak. Jak to projíždí. A tady se to zaseklo. To je úplně jak v základním příběhu, no, když jdete za otcem. Pardon. Tak a tady s tím co? To blokuje prostě zeď. Jo, to stačí zničit. První paprsek máme. To ani nevím, jak mě napadlo, že to musím zničit, protože jsem si myslel, že to nepůjde. A jak to zkoušku nic nedá, že jo. Máme první paprsek ze 3. Další je támla. A toto je fajné, tohle je fajné quest. A já se u toho trošku zapotím, ale je to nic tak strašný. Tak, tady máme další. To je v cajku a tady. To převíz do tohle okna. Aha. A teďka to budeme převádět. Takže tady to zničíš. A my to chceme dostat támhle. Okay. Bych to viděl tak, že tohle zrcadlo dáme dozadu. Tak, a tady to zrcadlo přesměruješ sem. A teďka tady to. S tím nepohnu, ale s tady tím pohnu. Typu, že tohle musíš přetáhnout tam. Asi. Jo, tohle to jde dál. Jo, tady je zase zeď. Máme další. Tak už jenom poslední. Posledně je tamhle. To bych řekl, že bude nejtěžší. Tady máme barikádu. Jo, tady máme víc barikád.
Jo, tak tady to bude zajímavý. Tady to bude zajímavý. Já už asi vím. Tak. Tohle to dáme dozadu úplně. Jo, dobrý. Tak pokračujeme. Tak to je v pohodě a tady bude zeď zase. A dobrý, jak to nebylo tak složitý. Tady zničíme zítku zase. Krása. Takový pěkný, příjemný vedlejšáček. Takový jako jiný, jo. Že to nebylo furt to samý, jako zabij a tak. A že tady konečně bylo něco zajímavého. Sabotér nějaký. OK, už tak zprovozníme znova, no. Chvíli to běželo, co si budem. I moved your light beams. It seemed to be working, but then The beams are aligned, yes, but the power isn't running. what do you think the problem is? None of this makes any sense. The light beams should expand across the gardens and present with enhanced photons. There might be something wrong with your theory. I still don't see how this light is any better than the sun. The sun! That's it! The power source must also be displaced, rendering this light no different than the sun. No wonder you're the Vigastis. That's brilliant! So the next step is? Go to the control room and make sure the power source isn't displaced. And what exactly is this source? An igneous matter consisting of imperial... It's a rock. Just make sure there's a rock in the control room. Fine. I'll go see if this rock is there. Kámen, dobrý, no. Dobrý, tady ten vedlejšek mají pokračování. Tak, ovládací místnost. Teďka zjistíme, že tam ten kámen není a bude to problém. Tak to jsem na to zvědav, tyjo. To jsem na to zvědav, tyjo. Co to tam bude zase za problém? Looks like Nauclis was right. There is no rock here. Hey! Stop right there! Tady policie! Zloděj, no jistě. Sabotér. Nedaleko neutečeš. Mě teda ne, to je poprava. To je velezrada. To je 300. stupeň prostě velezrady. Už se něco zakopne nebo něco. Vždycky líbí, jak ona se jenom teleportuje, ne? By byla co nejdál ode mě. Počkej, on šel chytit, jo. Tak to by mě teda zajímalo, jak by šel chytit teda. Proč jsou tady ty věci? Mě říkají ze srandy, že to tady s tím půjde hejbat. Takže hádanka, jo.
No. A jasně. What's the Dicastis doing running around here? I'm chasing down a thief. Looks like you're the one who took Neoclis's rock. My name is Melita. I'm an environmental biologist, not a thief. Neoclis has no claim to a natural power source like this. That rock must be worth a lot if you're trying to steal it. You're the Dicastis and you have no idea what the power source is? Aren't you invested in the future of our resources? It's easy. Put the rock in Neoclis's device and we'll fix the flowers. Takže ze zloděje se vyklubal nějaký inženýr, tady doktor, prostě bakalář. Neoclis's first attempt at population balancing. When the flowers were overpicked and the bees started dying, first he attempted to artificially pollinate the flowers. When he artificially pollinated the flowers, the soil degraded. When the soil... I get the idea. But then, how would you fix the gardens? I wouldn't. Nature has been healing itself for eons. Neoclis needs to stop meddling. Melita! You've always been obtuse about the project. No accountability for civilization's impact on the ecosystem. Insanity is trying the same thing over and over again and expecting different results. When will you accept your hypothesis has failed? Failed is inaccurate terminology. I simply adjusted my theory after experiencing unintended results. Enough bickering, both of you! You're right. I wanted to destroy the power source to end his project once and for all. But as the Dicastis, it should be your decision. The project Neoclis is working on is important for the future of Atlantis. Hand over the rock. I hope you know what you're doing. Thank you. This will propel Atlantis' sustainability forward by centuries. All those cynics like Melita will see the progress eventually. Just be careful. It sounds like your theory could still use some work. This is the right course of action for all of Atlantis, Dicastis. Trust me. Please, do me the honor of returning the stone to the device. Tak, máme ten kámen zpátky. A jdeme ho vrátit zpátky do zařízení a zprovoznit to a určitě se všechny kytky zase zregenerujou. Tak pojď. To ještě abych ten kámen zničil, tyhle, když tady doslova 20 minut tady řeším. Dobrý, tak jo. A teďka se jdeme podívat, jestli to vůbec bude fungovat. Protože pokud ne, tak to bude veliký špatný. A budeme doufat, že to bude fungovat, protože jestli ne, tak to je prostě špatný. Tak jo. Funguje ten systém. No, očividně, když je mise splněná. O, 73. úroveň, hele. Fakt překypuju. Jo, funguje to. Vypadá to luxusně dobrý, ale ta hlavní mise už by to chtělo. Protože hlavní mise ne a ne furt dojít. Takže tohleto jasně, tady pak máš ty nerozbitné odlitky a vyrob legendární zbraně. A někdy digastovu zbroj. Wow, a to vypadá hrozně pěkně. Kažka, že to je zase válečnický, to. Tak to bych mohl najít, tyjo. Oni mají u sebe ty atlantští polymarchové. A domů a zovem bylo řečeno, že na Atlantidě. OK, tak jo. Hele chat, já doufám, že se vám stream líbil, pokud to ne, můžete zanechat like, odběr, vykřičník Discord. No a když tak ve 4 se vidíme zase u Assassin's Creed Odyssey, budeme zase pokračovat v DLCčku, doufám, že už to dohrajeme co nejrychleji.
Já vám přeju příjemný zbytek dne a dobrou chuť. No a mějte se. Čau.